Čau lidi, vítejte u dnešního videa na mém druhém kanále. No a dneska se tady zase nacházím v Simtově, což je hra na řízení různých věcí, ale to je naprosto jedno pro tohle video. Mám to tu jenom tak, aby... Ježiš, já jdu dozadu. Mám to tady jenom tak, aby tady něco bylo. A dneska bych si s váma chtěl popovídat o tom, proč teďka vlastně hlavně ty, co viděli speciál, tak si toho asi všimli, proč teďka nevydávám moc ty videa podle toho, jak jsem měl. A jestli ještě budu vůbec vydávat diovku, protože poslední diovka vyšla asi před 2 měsícema nebo něco takového. A ještě předtím vyšla třeba před prostě dlouhou dobu a víc než půl rokem. Ta předchozí, před tou poslední, tak vyšla na září, 13. září, myslím, 2024. Takže tady mám docela velkou mezeru. Každopádně, já vlastně teďka to moc nedodržuju kvůli tomu, že hrozně prokrastinuju, zároveň se teďka dozvíte, ty, co to chtěli vědět, to znamená ta čára na tom obrázku s těma videama, to znamenalo v té době, co jsem vydal ten speciál, což znamená v té době, co jsem dělal ten obrázek, až pokam mám ty videa předtočený. Ty další teda předtočený jsem neměl, no a teďka v březnu někdy, to není už teda teďka, ale prostě měla vyjít další diovka, která nakonec nevyšla. Je to kvůli tomu, že mi to nešlo vyrendrovat a byl jsem moc jiný to vyřešit, což je moje prokrastinace klasická. No a pak jsem to prostě neřešil a mělo to vyjít včera, než vydávám tohleto video. To se teda taky nedodrželo, protože jsem to jak prostě nevyřešil. Takže hnedka já fakt přísahám, hnedka co dotočím tohleto video, tak prostě půjdu natočit tam tu diovku, ještě ji dneska začnu sestříhávat, třeba do konce víkendu by mohla vyjít, doufám teda. Ono teďka teda asi nebudu zrovna nejvíc aktivní natáčet videa, protože prostě teďka mám něco v životě, nechci říkat co přesně a kvůli tomu teďka v blízkosti nemůžu natáčet videa. Když se z toho tak nějak zpamatuju, že už to zase můžu být nějak tak aspoň trochu aktivní, tak by to mohlo být třeba tak až druhý půlce května nebo něco takového, už bych se mohl tak zhruba zpamatovat. Každopádně, já jsem moc nevydával teďka diovku a není to jenom kvůli tomu, že se mi zasekl ten render. Ta velká mezera mezi tím před 2 měsícema a pak tím víc než půl rokem byla samozřejmě kvůli tomu, že jsem si přetáčel videa a měl jsem tu pauzu, ale tak to víte, že jo. No a teďka vlastně jsem nedával tu diovku už tak často, hlavně i do toho rozvrhu, protože prostě mi přišlo, že ji vydávám až moc často do doby, než jsem se na to teďka podíval, protože já v té době, když jsem dělal tu diovku prostě nejaktivněji, byla to moje tehdy prostě pík, všichni to sledovali, jakože on je to furt jako moje nejúspěšnější série, ale tu dobu, co to prostě začínalo a tak, tak jsem to vydával skoro každý týden, někdy ob týden. Já jsem tehdy vydával videa každý týden, nevím, jak jsem to stíhal. Byl jsem na tu dobu fakt hrdý, možná bych to mohl někdy zase zopakovat, ale tak třeba 2 týdny je podle mě celkem v pohodě, to bych ještě nějak tak mohl stíhat, i když jak tak vidím, tak moc ne. No takže se pokusím co nejdřív vydat teďka tu diovku. Pak určitě to já versus AI, jak má vyjít, jak jsem vám říkal ve speciálu, ať se na to těšíte, tak to vyjde možná malinko se zpožděním, to si ještě nejsem až tak hrozně jistý, ale určitě to vyjde a dám si na tom záležet. To se nebojte, protože to je zrovna video, na který bych si dal záležet, protože to je takový to jedno z těch videí, co může být prostě dobrý a kdybych ho prostě neudělal dobrý, tak bych se pak na sebe zlobil. Zní to divně, ale jo, je to pravda. No, pak ještě další věc. Ten druhý kanál je tak trochu dost teďka poslední dobou neaktivní. Proč? No, já nemám moc na co na něj vydávat. A proto jsem se rozhodl,
že abych nevydával furt jenom na hlavní kanál, tak budu vydávat i na druhý. Na druhý budu vydávat všechno možné, co se buď nevejde na hlavní kanál, nebo to prostě nebude ani tak dobrý. Což budou Command Blocky tutoriály, ty jsou sice dobrý, mě baví, ale není to žádná super úspěšná série, jenom mě to prostě baví natáčet a myslím si, že je to občas i užitečný. Každopádně to budu nahrávat sem, pak sem budu nahrávat ještě nějaký ostatní tutoriály, které mě prostě na random napadnou, že bych mohl natočit. Ještě sem budu nahrávat shorty. Na hlavní kanál budu nahrávat tu moji survival sérii, jak mám teďka nově, ale tu bych mohl nahrávat třeba jednou za půl roku a prostě by bylo akorát to video dlouhý a řekl bych tam všechny hlavní věci, co jsem ten půl rok udělal. Mimochodem jmenuje se to S2Craft a teďka jsem neviděl rychlost, tu můžeme jet asi 50, no to je jedno. No a pak tam budu vydávat samozřejmě diovku a po případě nějaký vedlejší videa, které jsou mimo z nějaký série, jako třeba to já versus AI, ale myslím si, že jsou dostatečně dobrý na to, aby jsem je tam dal. Takže asi nějak tak, no. Taky mám v plánu začít točit ještě z jedné jiné hry. Každopádně to ještě moc nemám dořešený, jak to udělám, protože můj počítač natáčení z té hry nedává. Takže to ještě nějak budu muset dořešit. A já ještě nebudu prozrazovat, která hra to je. Takže to bude takový překvápko, jestli to vůbec někdy natočím. A pokud to nebude mít až tak velký úspěch, tak ale jakože bude se mi to chtít natáčet, tak já to budu natáčet klidně dál, ale třeba právě na ten druhý kanál, protože prostě to chci natáčet, ale až tak velký úspěch to nemá, takže aspoň někde to bude vycházet. No a jo, tohle by bylo asi k mojí neaktivitě všechno. Ještě jedna věc, já právě budu teďka jakože se snažit i dělat právě takový ty videa, které jsou mimo prostě ty nějaký série, jako já versus AI a tak, protože přesně něco takového měla být původně diovka. Když jsem vydal první diovku, tak tam má dneska, já nevím, 12 000, možná 13 000 zhlédnutí, něco takového. A bylo to za prvý, ano, z nějakého důvodu kvůli tomu, že to je bug v algoritmu, ale bylo to i z důvodu, že vlastně to nikdo tak něco podobného nenatáčel, jakože na českém YouTube. Jakože jo, bylo už dost předtím meter v Minecraftu, ale to bylo buď prostě s vozíčkama, nějakýma modama, kde byly jenom malý vlaky a prostě se to nevydávalo až tak často a takové věci. Takže to je podle mě i jeden z dalších důvodů, proč to video má docela dost zhlédnutí. Třeba jednou za mnou tehdy, skoro 2 roky zpátky, přišel jeden spolužák a řekl, ten mě ani nesledoval vůbec, ani nevěděl, že mám kanál, a řekl, že mu to náhodně nabídlo moje video, právě to první metro, když mi to ukazoval, od té doby jsem se s ním nebavil. Taková zajímavá historka. No, každopádně to bude asi tak nějak tak, takže budu teďka nahrávat i takový ty mimosérijní videa, protože třeba něco z toho ještě na českém YouTube nic moc není a já si právě myslím, že to já versus AI bude přesně takový ten typ videa, který jsem ještě na českém YouTube prostě neviděl. Já si je na zahraničním klidně možná jo, já sleduju i docela zahraniční YouTube v nějakých kategoriích, ale hodně českých lidí asi moc zahraniční YouTube nesleduje, nevím, můžete mi to napsat do komentářů. A jo, tohle bude asi pro dnešní video všechno. Tak ještě jedna věc jenom nakonec taková relevantní. Pro ty, co hráli někdy Sims, tak teďka je tady nový update, jak vidíte, jsou tady nový tramvaje 4 a 5. Jsou kompletně předělaný koprasy a linka 14 je prodloužená nahoře. A je to teďka prostě o mnohem lepší, mají tady už jízdní řády, což je mega dobrý. Takže jo, tohle by bylo pro dnešní video asi tak nějak všechno. Asi nebudu říkat jako na konci každého videa, jestli se vám líbilo, protože přece jenom tohle je video fakt jenom prostě ani ne prostě dobrý nějaký, to je jenom, aby prostě moji fanoušci věděli, co s tím, jak to teďka je. Takže já dojdu akorát tu linku na konečnou a hnedka jdu točit tu diovku. Jo, to jsem ještě asi neřekl. Já furt přeskakuju z témata na témata. Já tu diovku natočím znovu, i přestože už mám natočenou, protože já jsem ji natáčel předtím třeba tak půl rok zpátky. A i když bych si ji pustil znovu a věděl, co v ní je, tak je prostě lepší, když stříhám něco, co jsem natočil prostě nedávno. Protože si tam prostě furt mnohem víc pamatuju, co jsem tam říkal, ukazoval a takové věci. No, takže tohle by bylo asi k tomuhle videu všechno.
Já už vás nebudu nijak zdržovat dál. Užijte si dnešek a jo, nashledanou.